Takže čau, zdravím vás u této videa, já jsem Liška a dnes si zahrajeme Gold Rush. Takže jdeme hrát. Tak jo, vezmeme si tým červený, mapu zvolíme, dáme originálku. To je docela dobrá. Tým jsme si už vybrali. Tak. Počkám, než začne hra. To už bude za malý okamžik. Tak. Takže tady se koupím železný meč a brnko. Obrana jedna. Tam je modré. Takže já jdu hned na něj. What? Jde na nás. Takže já změním akorát místo. Protože já si chci našetřit na Deathward. Jo, proč každý jde po nás? Aha, tam se tam. To je nám pučí XPčka. 100%. Jo. Našetříme si tady hodně XPček, aby jsme měli skoro všechno a pak půjdeme na ně. Takže já to vidím tak na 400 XPček a pak půjdu. Zatím to je 0-0, takže to je dobrý. No tak už vedou. Což dobrý není. Já si jdu koupit úplně všechno, co tam je. Teda si myslím. Takže v prvou řadě si koupíme nějaký jídlo. Tak, damage. Já si koupíme Regen 2, brnko na trojku, extra zdraví, je to ještě něco, Ender Pearly, ale máme jenom 24 expů, to je špatný, to také ještě dojdu pro 6 XPček, to bude rychlý už, tak ale, dobrý. Aby jsme když tak mohli zdrhnout, když jsme měli fakt málo už. Tak. Tak. Už to stačí jenom bránit. Tak jsem si to dal zbytečně. Malík.
Hela, hela, hela. Tak co tohle bylo? Tak to nana. Ach, tak tohle nevím, co bylo. Ok, neděláme ty nějaký nugety. Protože tohle vypadá na těsnej souboj. To vůbec nepadá. Teď teprve druhé. Koukám, s nás nikdo nejde. A to, že zatím ne. Všichni zatím berou XPčka. Hala, hala, hala. Ty vole, potřebuje jich jeden. Ten. Jo, zdrhá, zdrhá, zdrhá. Takže teď to dorovnáme na 3-3. Ještě jeden. Tak. Budu si muset skočit pro jídlo. Protože už mám jenom 3 hungry. Ale vedem, vedem. Aspoň něco. Ten se pěkně točí, ten se pěkně točí. Tohle bude hodně těsný, no. Já to vezmu zezadu, abych aspoň trošku zpomalil. No tak ne, oni už běží domů. Sakra, sakra. No, ten má Kilauru, ten se pěkně otočil na nás. Ach jo. Teď vedou, což není vůbec dobrý. Tady ta Kilauru nemá teda. O tom to ne. No, jde na nás, tož. To nemáme žádnou šanci. Oh, nice, pěkně on. Jdem dorovna na 5-5. Okay.
Už zase dá. Zdrhnu, zdrhnu, zdrhnu. To není dobrý, to není vůbec dobrý. Oh, maluk. Což tady ty chvíle, to je docela dobrý. Tak já dám do vedení na 6-5. Já jdu na něj. Možná bychom ho... Jo, ve třech jsme ho dali. Ale klíme to tam, takže to je dobrý. Stačí ještě vybavím. Osm pět. Co tam nějak točí palicí nebo co dělá? Ach jo. To není normální tohleto. Ale vyhráli jsme. A pro tady ten díl by to bylo asi všechno. A já se s váma loučím a ahoj!